Ahoj, ahoj, ahoj. Vítám tě u nejnovějšího rychlého návodu na hru Valhy. Dneska tady máme návod na přání a to, jak zabít prase, který je ochočený. První věcí, kterou si musíme říct, je to, že vývojáři nám to teďka změnili s posledním updatem. Jak vidíte, tyhle prasata mám ochočený, když k ním přijdu, můžu je pohladit, kanci mě mají rádi. Naopak tady máme klasického divokého kance a teď si vysvětlíme, jak jaký jsou ty rozdíly a jak ty prasata zabíjet, aby nám to vlastně bylo k něčemu, protože spousta z vás třeba neví, jak se to dělá. Když si vezmu tady klasicky palici a bouchnu do obyčejního kance, tak vidíte, že jsem ho jednoduše zabil. Vývojáři nám tady udělali ale takovou neplechu a to, že když bouchnu normální palicí do divočáka, který je ochočený, tak se vůbec nic nestane. Prostě ten divočák neregistruje to poškození a vidíte, že bouchám opravdu zblízka, že není možný, že bych je netrefil. Aby jsem tomuhle předešel, tak si musím sehnat tzv. butcher knife neboli řeznický nůž. Řeznický nůž můžu získat v kovárně. Když si vyrobím kovárnu, tak vidíte, že mezi noži sami ukazuje butcher knife. Na něj budu potřebovat obyčejné dřevo a čtyřikrát cín, který naleznu v temném lese. Takže si ho vyrobíme. Pokud nevíte, tak cín se vyskytuje často blízko vody, takže pokud jste v tomhletom uh, biomu Černý les, uh, tak můžete jednoduše chodit a vidíte, že tady jsou ložiska cínu. Když už mám tento nůž vybavený, tak když se na něj podíváme, tak má tisíc poškození. Toto poškození se ovšem aplikuje pouze na zvířata, které jsou ochočené a je to kvůli tomu, abyste jednoduše zabili i loxe. Teď když bouchnu, tak vidíte, že úplně krásně zabiju jednoho kance a... Ta rána se vždycky zastaví u prvního cíle, takže si jich nezabiju omylem více. No a přesně takhle jednoduše můžu zabíjet ty kance. Jak vidíte, není tam žádný jiný velký bonus, takže nedostanou žádných víc resurs nebo něco podobného. Když s tímhle tím nožem budu chtít zabít normální mobku, tak ji pochopitelně nebudu vůbec nic dělat, jak vidíte. Takže tenhle ten nůž je přesně a pouze na tuto akci. Tak jo, to je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám pomohl. A pokud jo, tak dejte odběr, like, sdílejte video kamarádům, a je nás to nejvíc. Přidejte se na Discord, kde máme skvělou komunitu a hlavně taky se tam dozvíte, jak se připojit na můj server. Uh, v budoucnu budeme i spouštět modovaný server, takže na ten se můžete těšit ještě víc, protože budeme mít vlastní bose a další super skvělé věci. Tak jo, těším se a mějte se fajn. A taky z vaště členství, protože tam vychází videa dřív. <laughs> tak jo, čus.